Vaše vozidlo je vybaveno bezplatnou službou nouzového volání, která v případě nehody nebo potíží se zdravotním stavem může automaticky nebo ručně zavolat na tísňovou linku. Služba se aktivuje při nastartování vozidla. Zelená kontrolka ukazuje, že je dostupná síť. Pokud dojde k aktivaci bezpečnostních funkcí, například airbagů, automaticky se zahájí nouzové volání bez jakéhokoliv zásahu z vaší strany. Tísňový hovor je směrován na linku 112, která v Evropě obsluhuje nouzová volání. Automatické zahájení hovoru je signalizováno blikáním kontrolky ve spínači. Pokud jste svědky nehody, udělá se vám špatně nebo je nehoda méně závažná, a proto ji snímače vozidla nerozpoznají. Můžete aktivovat nouzové volání ručně. Když vozidlo stojí, aktivujete hovor dlouhým stisknutím tlačítka na 3 sekundy. Také můžete tlačítko 5x krátce stisknout během 10 sekund. Po zahájení nouzového volání začne kontrolka ve spínači blikat. Pokud jste v oblasti, kde není v dosahu síť, tato kontrolka nebude svítit. Chcete-li uskutečnit tísňové volání, musíte najít oblast, kde systém přijímá síť. V průběhu hovoru s linkou 112 se dispečinku odešlou údaje, jako je místo a čas nehody. Na základě vaší polohy budete spojeni s nejbližším dispečinkem. Pokud je to bezpečné, zůstaňte během volání ve vozidle. Operátor bude schopen vyslat potřebnou službu. Pokud kontrolka zůstane svítit červeně déle než 30 minut, neprodleně kontaktujte servis a nechte prošetřit případnou poruchu. Upozorňujeme, že funkce nouzového volání je bezpečnostní systém, který kontaktuje záchranné složky, a proto by měl být používán opatrně. Také nezapomeňte, že pokud stisknete tlačítko nouzového volání nedopatřením, můžete do doby, než operátor volání přijme, volání zrušit opětovným dlouhým stisknutím tlačítka.